Ahoj nebo dobrý den, dámy a pánové, já vás zdravím při sledování tohoto videa. Jak být OP za duchovního, jo, a jak získat Praise the Sun, neboli chvála slunci, nebo pochváleno buď slunce. Vezmeme si hlavní klíč, figuru dáme štíhlou, tvář, bereme si každý, jak potřebuje, tak. Jdu do hry, aby se vám to ukázal, skipnu všechny. Idejka na začátku, tady za sebe sundávám oblečení a věci, abych byl rychlejší. Tak, a protože mi je jasný, že na tohle video se může dívat třeba někdo, kdo moje videa nekouká, takže vám to ukážu tak nějak. Jako vždy, projdeme si začátek tady, uprchneme odsud. Já bych si doma je tady nesedal, ale vy si radši sedněte, udělejte si tu safe. A valíme dál. A na to, aby jsme byli co nejdřív OP, budeme potřebovat mít víru na 25. Fate. Tak, tady si můžete sebrat štíteček. Dáme si ho do levý ruky. Tak. No, jenom pěstičkou. Na něj můžeme vykašlat, proběhneme, tak. Abych vás moc nenudil, tak tady se na nás svalí mob ze zhora kouly. Tady si můžete pokecat s týpkem, já ho pro naši věc radši zabiju. Tady vám doporučuji si odevřít shortcutu pro jistotu, kdybyste náhodou tady někde umřeli, že? Zabijeme oba. A tady si zabereme vlastně teďka, tady vpravo je, ano, plátěný talisman. Ten si dáme takhle, co dám do pravý ruky a zabijeme oba jednou ranou. Jo, ten talisman, když se nějaké do ruky, jak se můžu pak healovat, když mě zraní, tak já vám to ukážu. Se nechám tady třeba hitnout jednou. Tak mě tref, no vidíš, tak. Zabiju. No a teďka, když se chci healovat, tak si vám ten talisman do ruky a použiju jako zbraň. Já jsem vyhealovaný palcátek. Půjde mlhou. Tady si zabijeme azylovýho démona. Dáme mu takzvaný plunging attack. Přestanu targetit obouručně, projdu mu pod nohama. Boom. On takhle si občas vylítne, jo. Zase. O, oh, dneska je nějaký vítací. Oh. Mě trefil. Skočit. Za zadkem. Škádlil. Tak, dáme si heal. Když vlastně jako by bysme nemuseli, ale vždycky to vypadá. Tak, dáme si tady klasiku doleva, tady, když budete, tady máme
sleduje moje videa, tak už ví. Ten začátek je podobný, akorát teda máme duchovního. Skip, skip, skip. Posadíme, uděláme si save. Tak, zvýšit úroveň. Dám si všechny souly, teďka co mám u sebe, tak tam dáme. Půjdeme si tady prolutit tu šrajnu. Tady vlastně ještě tady máme vlevo duše. Tady roll. Dobře. Štít ku předu a běžíme. Oni taky za náma běžejí. Kucí. Nám síly stačí. Sebereme duši. Roll, roll, roll. Jump. A safe. Tak. Ještě máme tady další. Další dušička je tady nad schodama. Kdybyste si mohli popovídat s Petrusem a naučit se od něj. On má jakoby ochranný a healovací věci u sebe, ale to já pro naší věc potřebovat nebudem. My si ukážeme právě, jak co nejdřív získat to bleskové kopí a vlastně to gesto pozdrav slunci. Tak, tady si můžeme jít sebrat. Určitě vám doporučuji. Tady si, já si vám akorát ty hombouny. Tady si můžete sebrat další dvě truhly, jsou tam vylutit. Tady taky já pro tu ukázku já to nebudu potřebovat. Tady takhle normálně se běhneme. Máme pozbírané dušičky. Tak a teď se vydáme semka. Prdám. Tady si dám ty hombouny, co jsme si tam sebrali. Tak. Jo, a teď teda jdu sbírat ty duše tady, co se tu válej. Výborně. A poněme, jsme si vzali vlastně ten hlavní klíč, tak můžeme tady přes trosky nového Londa se vydat sem do údolí dráčků. Tady máme další duše. My se vydáme doleva. A ten průchod toho duchovního vůbec není špatný, ten artorijský meč, tamhle ho hlídá drak a ten štít, co tam má. Z vás odvážnější, kdo chcete, tak si ho můžete zkusit si s ním zahrát. Není vůbec špatný. Potřebujete, tuším, 10 na dexteritu a 10 do víry nebo takhle nějak. Tak, tady další duše. Jo, tady je ten meč artorijský a ten štít, ale já když tam vlezu a půjdu to sebrat, tak on ten drak ožije. To já nechci, on by mě tady teďka zabil. Vydáme se dál.
A jsem chtěl ještě říct, že tamhle, co je nad mojí hlavou ten druhý drak, tak u něj já půjdu doprava a vy, co chcete, odvážnější, se můžete vydat doleva přes ten most a tamhle nad mojí hlavou, takhle někde, tam je žebřík nahoru, se dá vylézt a tam je prsten s červenou slzou, který se vám může taky jako ruce hodit. Tak. Běžíme, běžíme. Tady se dám doprava. Jo, normálně byste si takhle sem klidně šli doprava, jako já teďka. Uděláte si tu sejt. A pak si tam pro ten prstínek dojdete, jo. Protože ty draci jsou vás tam schopní jako klidně zabít, tak. To, jak se dostal pro ten prstínek, můžete vidět v nějakých mých videích, v nějakém průchodu. Dám odkaz tady dolů, jak jsem to hrál za toho duchovního. Tak, tady si dojdeme. Roll, pryč od tebe, chlapče. Tak, si tady dáme hýleček rychlej. A nahodím si tady takhle, tak. Heal. Potřebuji ho schodit, aby spadnul, tak se vám zabije. No krásná práce, tak. No tak tady se sem dostanete, přátelé. Teď si tady uvolníme, co jsme našli ty souly, všechny ty duše. Ještě jich tam máme kopice. Tak, tady další. Si dám asi na hluba. Nevím, kolik jich tam je. Jo, tady. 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 Tady máme dokonce 4. Počkej, tak to uděláme jinak. Ty 4 skonzumujeme najednou. To bylo takhle. Tak, to je všecko, tuším, tak, výborně. Posadíme se. Přátelé, sledujte, dáme si level 25. Jo. Takže kolik pár minut po začátku máme 25 a už bychom můžeme si jít pro to gesto. A ty z vás, kdo to chcete mít jednodušší, tak to jděte přes Andenburg, vrátíte se vlastně zpátky do oltáři, odkud jsme přišli a vydáte se vlastně doprava nahoru přes Andenburg. Najdete v nějakým jiným mých průchodů a ty odvážnější si to můžou dát tudy, tady se stavím tamhle pro dušičku. Mám tam svítí. Jelikož my už jsme tady, tak se vydáme tady nahoru. Vlastně skipnu celý ten hrad nemrtvých, ten Andenburg takzvaný. Tady z vás se zastaví, tak tady určitě dole si zeberte, tam je luk, šípy a nějaký brnění. Tak, já to samozřejmě nebudu teď potřebovat na ten průchod. To abych vám to tady ukázal, ale vy si to určitě seberte. Tady si zabijte Vizarda. Skřivý titanit. Ty
Titanity máme. No, a tady vlastně teďka se dostaneme nahoru. Tady skipnu. Křováka. Křováka skipneme. Tak. Lutyče vyhraje. S Andrejem nepotřebujeme mluvit, s kovářem teďka. Jdem si, aby jsme měli co nejdřív. Aby jsme mohli co nejdřív včera. Uděláme si save, pochopitelně. Už jsme se sem dostali živní. Kde jste tam, ty animáky jsem samozřejmě proběh, protože... No to ještě teď nemáme. Jo a vlastně... Nebo můžete jít i tudy, tam bychom si otevřeli, otevřeme si shortcut do svatyně, dolů. Tady zabijeme mubáky. Tak, bouruč. Žádný hýlování nebude. Tak, teď si tady půjdu odevřít tu shortcutu, ale nejdřív si potřebujeme tady zabít tohohle z toho blázníka. Lepší je vytáhnout si ho sem ven. Oh oh. To už mi dlouho neudělal. Rychlej heal, jo. Pozor. Tak. No s tím palcátem, jako dá se, jo. Si dělal opatrně, on je pomalej. Tak. No a hned máme další souly, tady si sebereme. Už je strážky ohně, aby jsme si mohli vylepšit účinnost té estu složky. Tak, já teďka se pokusím to zaaktivovat a proskočit zpátky. Jo. Takhle, rychle. Tak, jo, my tam odjel dolů, tím pádem dolů do šrajny máme shortcutu otevřenou. Tamhle je caster, tyhle ty moby já tady skipnu teďka v tuhle chvíli. Jo. Tam jsme si zabrali na začátku, jsme měli nějaký ty bombičky. Tak já si je tady takhle dám. Tak. Krásná práce. Zabijeme. Bouručně radši. Jo, bouručně. Jak jste to? Kdybych to dal jednoručně, tak bych ho asi nezabil v této fázi ještě. Tak, tady jdu takhle schválně při levý straně, aby tam na mě nevyběhly ty zevnitř. Ty balbérský rytíři takzvaný. Tak, teď určitě tady se dá, když se na vás všechny nagrujou, tak tohle je ta horší, těžší cesta, jo. Tady je dobrý si je vymydlit, jo. Jednoho po druhém. On se snaží spustit dolů ten most, jo, tenhle, tady vlastně tu bránu, jo. A to my jako nechceme, že jo, pochopitelně. No ještě, že se nám postavil, ale jak si úžasný. Tak, a tamhle na toho, ten na nás jakoby vlastně nevidí, jo. A já potřebuju trefit tamhle z toho a musíme si dávat pozor na to prasiátko. Jo, a on se po nás teďka rozběhne.
Pryč. Já mu uteču na ty schody. Mám si heal. Heal. Kam? Aha, už nemáme bomby, tak. Pozor, pozor, došla mi stamina. Tak, prasátko nám tady někde dole chodí. Dobrý je si ty moby tady opravdu všechny jako vymlátit, jo. S tím udám pery, normálně počkám se, až zautočí, nebo mu to rozkopnu. Pic. Prasátko pomáhá tady dobrý. Máme lepku. Někdy se nám dá automaticky na hluba, no ne, tak. Tady když lebku trefím dolů do toho ohně. On tady bude lítat. Taky vylezou mobáci z děr, tady oni to nějak jako cítějí přes zeď, jo. To se mi teda nepovedlo prsiátko nalákat do toho. Tak takhle si skočím dolů, nalákám ho do toho ohně. No. On se nechce nechat. Já už se tam pálí dole, víš to? To není vidět asi úplně jako nejlíp. Teď mě nabral zle. Nejlepší utéct. On se tam upálí. Kážeš odejde tady k ohni, takhle musí, aby byl jakoby na tvojí úroveň toho ohně. O, někdy to takhle oběhne, to je na prd. Musím počkat, až se vrátí. Víš to? Hele, jak mu to nakládá? OK. Ten oheň, jak tam hoří. Sláva. No, hele, pustím si 50. Dobrý, ne? Dáme backstep chlapcovi. Tak, teď vám doporučuju si na sebe něco vzít, protože tady to bude dole jako... samá krysa. Nemám já ještě tady něco, co bych po nich mohl hodit, nemám nic. Bomby nám bohužel nezůstaly žádný, ale nevadí. Tady si slezeme dolů. Jo, nevadí. Jo, tady, já jsem teďka jako poiznutý, což je docela jako nepříjemný. Ale úplně ne až tak jako pro mě. Jo. Tady bacha na toho mobáka, ať se na vás neotočí. Jo. Musíte k němu přijít potichučku. Tady ještě jeden za rohem. Zkušeně jsem ho oběhnul. Jo.
Tak, mám tu ještě 3 hýly stále. Tady samozřejmě nahoru na most teďka nepůjdem. A půjdem si tady odevřít. Musím dát shortcut, skopneme si. Jo, a slidnu dolů. Tak, mám si radši heal. Tady si uděláme savíček. To je důležitý. Tak, jo, a teď vlastně prakticky jsem to celý skipnul, celý Andenburg. Tady kdybychom šli doleva přes ten most tam dole, tak vlastně nabíčí u démona. Taky můžete. Mám u sebe docela do soulu, už bychom to mohli zase dál pofarmit. Tak. A tuším teď. Drak nebude, protože jsme nešli spodem. Safe. Tak, přátelé, jsme tu. Tady u oltáře vstoupit do úmluvy. Ano. A dostali jsme bleskové kopí. A tady se naučíme gesto velebit slunce. Velebeno budí slunce, přátelé. Odejít. Tak. Máme to. A pokaždé, když vás někdo bude samonit, že jo, a tohle, tak vždycky prostě se takhle vylezete ze země, uděláte prostě velebeno budí slunce. Tak, to bychom měli. A můžeme si naladit magii. Tady si dám pryč ten heal. Nebo mohl bych ho tam vlastně nechat. Tady bych si mohl zvýšit úroveň nalazení, abych se měl 2 sloty. Zbytek si dáme do víry. Jo. To potom vlastně bude nám zvyšovat ten damage u toho bleskového kopí. Tak. Přátelé, můžeme se jít na to podívat rovnou. Tady si odevřeme. Jo, proto jsem to musel obejít, protože tady jsme to měli zavřený, že jo. Tak. Vyzkoušíme si, jak nám to funguje. Tyjo, jednu ránu. Je to sami, přátelé. Krásně. Zkoušíme si to tady dál třeba, jestli máte ještě chvilečku, takže v podstatě takhle nějak. Dáme ještě save. Teďka, když bych uvolnil, tady mám, kolik mám ještě, tady mám ještě 2 duše. Plus tuhle 1. Takže tím vlastně tady, když zvyšuju tu úroveň do té víry, tak mi to vlastně přidává jakoby na damage na tom bleskovém kopí a na těhle z těch vlastně na hlavně jakoby vlastně na tom talismanu, že jo, když si ho tady rozkliknu ty statistiky. Jo, tak teď mám 166, jo. Tuším, až jak 212 nejvíce měl tohle, ale prostě slušný. Tak, přátelé. Krásný, ne? Hele, tady to proběhneme, skipneme to, chlapce. Na mě jdou, obácí.
se taky rozhodli, že po mě půjdou. Ohoho, ten ještě na mě dostřelí. Víte to, tady tyhle ty základní doma je dám na hranu, jo. No, pěkná práce. Já bych si to tady asi nechal otevřený. Vím, se dá heal. A už jsem tak nějak vlastně jakoby vybavený, že... Je, teď jsem si, jo, teď jsem se poměl přehodit ten svitek. Takhle. Jo. Některý ty rytíři, když mají ty štíty, tak tam to doma je s nima jako vykryjou, těma štítema. Počkáme si, tamhle toho zabiju. Tady, ještě jeden vlevo, klasika. O, to bylo těsný. Tak, a teď tyhle ty šípy jsou dobrý tady, když chcete zabít, tady si zabijete toho kástra. Tak když půjdete takhle sem, tak on tady na vás nemůže jaké střílet, odsad. On to míjí, ale vy ho trefíte. Víš? Jo. Dobrá farma. Tak. No a teoreticky bychom mohli vlastně si udělat safe. Víte to, jak jsem pomalej? Jo, to je prostě vlastně... To je vlastně díky tomu, mám na sobě ty věci. Tak se trošku obnažíme. Musím udělat safe. A... Tam si ukázat, jak moc to nakládá. Asi půjdem teda na ty gargojláky, že jo. Slyšíme si úroveň, dáme si... Mám to všechno... No, mám na 28 už, jo, to je jako... hodně slušný. No, já myslím, že dobrý. 5 healů, 10 bleskovýho kopí. Zkusíme to. Savely to mám. Půjdem se podívat, jak jim to bude nakládat. A jinak vidíte, jako... Jo, i toho kástra a tyhle ty rytíře má jako jedním hitem, tady už všechno zabijete teď, jo. Tak samozřejmě teď je budu muset tady jako vymydlit zase, budu si šetřit ty bleskový kopí, takže budu používat ten palcátek. Nebude. Tak a teď je to tady. Jo, mohl bych si dojít ještě dolů do šrajny, eventuálně tady toho si radši vytáhnu dolů. Vždycky jako štve. Tam. O, utíkáme. Rychlej heal. To nejdám, tak ty mi tady skřípnul pěkně. Víte to? No jich tady fakt opravdu hodně, ale dá se to proběhnout. To už víme. Jak samozřejmě, že se tady můžete vymydlit, že jo. To je jasný. Takže já to... No, mohli bychom si je tam vymydlit. Pro ten klid. Kaž. Tohle musím zabít, protože oni by tam byli schopní vést za náma, že jo. Nedařilo se mi udělat ten... Ne. Jsem chtěl heal. To jsem vyplejtval jeden ten, no,
To doufám, že mi nebude chybět teda. Teďka. Normálně dal ještě heal, jo. Tak, my si dáme taky. Tak ho zkusíme z 9. Tak asi jo, taky zkusíme z 9. Prstinky žádný nemáme. Nemám nic. Poběhnem, to bylo tak tak teďka. Zbyl milimetr dva. No. Nikdy se nezadaří. Tak. Musí. Jo, ještě jeden. Tak, jdeme na to, přátelé. To skipnu. To se dělá srandu, ne? Mrtvej. Na tři rány jsme ho dali, přátelé. Akorát si musíte prostě dávat pozor. No, teď by mi mohl moje one-shotnout tady chlapec. Dostane jednu ránu a bude. Tam hlavně nestratit ten target. Párkrát jsem ho netrefil. Takže takhle to je, přátelé. Vidíte, jak krásně to nakládá. Já jsem Pišťuch, loučím se s vámi, mějte se hezky a zatím tedy ahoj a uvidíme se někdy příště u nějakého dalšího videa. Čau čau.